Ahoj, já jsem Počmaraná čtenářka a vítám vás u knižního povídání za srpen a červenec. Za tenhle měsíc tady mám 15 knížek, o kterých chci mluvit a mám pocit, že snad jenom jedna je nedočtená, takže jako docela bohatý čtecí měsíc. Koukám, že ani nejsou úplně extra hubený, ale k tomu všemu se dostaneme. Ale prostě když to tady tak vidím, tu hromadu, tak to vypadá docela zajímavě. No nic, takže bude to dlouhý, takže radši rychle začneme. První knížka, kterou jsem přečetla, je Navždy a věčně od Jennifer L. Armentrout. A tady vlastně máme hlavní hrdinku, která žila v pěstounské péči, ale její pěstouni byli příšerní a ona tam vlastně tehdy přežívala hlavně díky tomu, že její kamarád, další dítě tam umístěné, vlastně bral všechny rány na sebe a jí vždycky pomáhal se schovat před těmi pěstouny, aby jí neubližovali a tak. Prostě se o ní staral. No ale potom se tam něco stalo v tom domě a oni byli rozdělení, ona skončila v nemocnici a odtud se potom dostala k novým pěstounům, kteří ji, myslím, později adoptovali. A ti jsou skvělí, jsou to oba lékaři, starají se o ní úplně perfektně, už ji nikdo neubližuje a pomáhají jí právě se dostat z toho traumatu, které zažila jako malá. No a to, jak se na ní tohle trauma projevilo, je hlavně, že ona má problém s komunikací, je taková hodně tichá, nerada mluví s kýmkoliv cizím, má problém člověka pozdravit, natož s ním prohodit pár jednoduchých slov třeba u počasí. S lidmi, které nezná, prostě absolutně nemluví a i s těmi, které zná, má problém prostě komunikovat. No a my vlastně ji začínáme sledovat ve chvíli, kdy ona jde na střední školu, protože si připadá, že už je dost silná na to, aby mohla chodit s dětmi vlastně do školy a aby mohla normálně fungovat. No a na té střední škole potká Ryder, se myslím jmenoval. Jo, Rydera, který je právě ten kluk, se kterým ona vyrůstala a který ji vždycky chránil. A to pouto tam zůstalo, i když se maličko změní v průběhu téhle z té knížky. Tahle knížka byla fakt skvělá, mi se strašně líbila. Hodně se mi líbilo, že protože je docela jako silná, tak tam byly ty témata dopadu různé výchovy a různého prostředí, ve kterém člověk vyrůstá a žije, na to, jak se potom chová, co ho čeká a tak. Protože vlastně Mallory, ta naše hlavní hrdinka, měla příšerné dětství, které jí poznamenalo hodně. Ale protože potom nakonec skončila u dobrých lidí, kteří věděli, jak se o ní postarat a jak jí pomoct, tak se z toho postupně dostává. Zatímco Ryder, který začínal v tom stejném špatném prostředí, se potom dostal do milujícího, ale pořád chudého prostředí, kde vlastně mně to přišlo, nevím, jestli to tam bylo vyloženě řečeno, nebo jestli je to jenom můj pocit. Prostě skončil jakoby v té chudinštější části města, mám pocit, že v hispánské části města, podle těch jmen, která jsou tam potom jmenovaná jako jeho kamarádi a známí. A i to vlastně potom na něj mělo veliký vliv na to, jak on se potom chová, co zažívá a tak. A prostě bylo to skvěle popsaný, ten vztah mezi nima, jak rostl, jak se měnil. Fakt jako úžasně popsaná knížka, strašně mě to bavilo, i když to mělo já nevím kolik stránek, tak jsem se fakt nenudila, no skoro 500. Jsem se fakt nenudila, fakt jako si to udrželo moji pozornost. A tahle ta psychika těch postav a ten vývoj, mě to prostě fakt jako zaujalo, takže 4 hvězdičky z 5, skvělá věc. Potom tady máme další skvělou věc, ale tu jsem věděla, že se mi bude líbit, už když jsem si ji kupovala, to mi bylo jasný, že tohle je přesně něco, co mě se líbit musí. A to jsou Senzační sestry Turnerovy od Juliet Fay. Tahle knížka je o 4 sestrách, které vlastně, když jejich otec přijde o práci kvůli nehodě a tím pádem se nemůže do té práce hned tak vrátit, tak oni musí na popud své matky začít trénovat číslo pro... já pořád nevím, jak se to čte. Představení ve vaudevillu, což byla představení v divadle, kde většinou působili jenom lidé, žádná zvířata, maximálně třeba nějaký cvičený pes, ale nic jako žádný sloni a takový.
A buď se tam zpívalo se tam, tančilo se tam, byly tam akrobati, byly tam různý prostě scénky vtipný, no prostě všechno, co jako člověk dokáže v takovém tom, hledá se talent a tak, takováhle představení byla právě součástí toho vodevilu. A sestry Turnerovi teda si nacvičí akrobatické číslo a začnou objíždět postupně vodevilská divadla v Americe a postupně si budují kariéru a my vlastně sledujeme tu jejich cestu, jak se jim daří, nedaří, koho tam potkají hlavně z těch vlastně lidí z toho prostředí. Vypráví nám to dvě ty prostřední sestry a teď si nevzpomenu, jak se jmenujou. Jedna je Gert a druhá je Vinnie. Gert a Vinnie nám to vyprávějí každá ze svého pohledu a musím říct, že ze začátku, než jsem je vlastně víc poznala, tak jsem měla hodně pocit, že to střídání osob je hodně zbytečný. Protože ty dvě holky jsou psaný úplně stejným tónem, stejným přístupem, prostě pokud byste tam neměli to jméno na začátku té kapitoly, tak a neměnily se tam ty okolnosti, o kterých mluví, tak byste absolutně nepoznali, že je to jedna nebo druhá. Což je trošku škoda, protože mi přijde, že toho, že jsou to dvě různé postavy, které nám to vypráví, tak se to mohlo trošičku víc jakoby pozměnit. Ale i tak to bylo super. Mě neskutečně bavilo to prostředí. My jsme vlastně někdy v... Nevím. Tady píšou jenom ve 20. století. Já myslím, že tam vyloženě rok asi řečený nikde nebyl. No, a prostě ty postavy, které tam potkáte, jsou super. Strašně se mi líbilo, že je tam něco řečeno o téma vlastně rasismu, protože jsou tam samozřejmě i černoští účinkující, ale samozřejmě ten přístup k ním je jiný, mají... Ta představení, která oni dělají, jsou úplně z jiného soudku, to, co se jim toleruje, je z úplně jiného soudku. Je tam právě otázka lásky mezi černým a bílým, no, černým mužem, bílou ženou, což v té době bylo samozřejmě nelegální, úplně. A co tam ještě bylo za témata? Vím, že tam bylo ještě něco důležitého. No to je jedno, prostě. Dotklo se tam spousty různých věcí, tím, jak se přesouvali z místa na místo, poznávali různé lidi, tak samozřejmě taky se tam dostaneme k různým situacím. A to, jak ta knížka byla psaná, se mi fakt neskutečně líbilo. Já jsem se skvěle bavila celou tu dobu, ne, že by to bylo nějak jako vtipný nebo tak, ale prostě fakt mě to pohánělo číst dál a dál a dál a dál a pak mi bylo neskutečně líto, že už je konec a že už jako nebudu číst o těch sestrách nic víc, protože jejich osudy a co se s nima dělo a tak, bylo hodně, hodně zajímavý. 4 hvězdičky z 5, rozhodně, rozhodně vřele doporučuji. Potom ta krasojízda trošičku poklesla, protože jsem zkusila Mlýn na mumie od Petra Stančíka. A tady jsem si jistá, že zase někteří se mnou nebudou souhlasit, ale pro mě tahle knížka byla naprosto příšerná. Tohle se prostě nedá. Je to... Oni v té anotaci píšou, že je to noir detektivka ze staré Prahy. A to rozhodně je, ale nevím, jestli je tohle to typický noir, anebo jestli si pan Stančík to trošičku upravil. Každopádně to, co tady předved, je fakt... Sledujeme detektiva, který dostane případ, nebo přimotá se v podstatě k případu vraždy, kdy najdou mrtvolu pohřbenou v chodníku pod dlažebníma kostkama. A on teda začíná vyšetřovat, což samozřejmě v té době, já ani nevím, v jakém roce se tady... Nevím, prostě stará Praha, hodně stará. Takže v té době to vyšetřování samozřejmě nebylo nic jednoduchého, nebyly žádné otisky prstů a nebyly žádné, já nevím co, co všechno se dneska používá k vyšetřování vražd. No,
Ale on se teda pouští do vyšetřování, zase potkává spoustu různých lidí, vyptává se, zjišťuje, dostává se do různých situací. A jako ze začátku se to ještě dalo, i když pan Stančík tam hodně se jako vyžíval v tom, co všechno o té době ví a v tom, co tam dokáže popsat za jídlo a co tam dokáže popsat za sex a pak zase za jídlo. A jako fakt mi přišlo, jak kdyby jako si to nastudoval tu dobu a potom měl prostě potřebu ukázat divákovi, tohle všechno já vím. Takže to tam všechno nacpe, ať to jako je užitečný pro ten příběh nebo není. Takže jako neustálý zdržování od toho, aby se ten příběh někam pohnul. A jako, já tohle prostě vlastně nemám ráda. Já mám radši, když to odcípá, než když se tam zdržujeme. Třeba je tam, myslím, že zrovna spuštění Orloje, já už se to pořádně nepamatuju. Něco je tam s Orlojem, kdy vlastně náš hlavní hrdina se ještě s někým potká zrovna pod Orlojem a teď tam jako to a tam se to spouští. A on tam začne vypisovat, jaký umělec dělal kterou část Orloje a co tam teda vlastně všechno ví. Jako já to do toho příběhu nepotřebuji, já vím, jak vypadá Orloj a vzhledem k tomu, že oni se na ten Orloj ani nedívají, tak nechápu, proč je tam popisovaný, co vidím na Orloji. Protože být tím hrdinou, tak se tam stejně nedívám, že jo? Takže jako úplně fakt zbytečně. No a aby to nebylo teda všechno, že je tam popisuje zbytečně sáhodlouze do detailů, historický věc, fakt úplně, že já jsem z něj rostla. Tak potom se z toho stane ještě navíc totální fantasmagorie, kdy tam potká krále mrtvých, což je kostlivec sedící na trůnu z ledu nebo co, a popovídá si s ním a pak se potká s Kytkou a popovídá si s ní a prostě fakt už to jako potom úplně, no nehledě na to, že teda rozuzlení toho příběhu bylo trošku antiklimaktické, takže jsem i z toho byla úplně zklamaná, že jako to nakonec vlastně nějak pořádně nerosek, no prostě hrůza. Jako tohle se fakt nedalo. Já docela chápu, proč ta knížka dostala Magnesii literu. Protože lidi, kteří hodnotí Magnesii literu, si potrpí právě na tyhle ty jako literární zvratky, že jo, prostě úplně zbytečných věcí, hlavně, že to působí strašně na výši a strašně literárně. Já to ráda nemám. Já jsem fakt radši na ten brak, který si můžu užít, kde nemusím prostě sáhodlouze se dostávat skrz prales zbytečných slov až k něčemu. Vidíte, teď už to dělám taky. No nic, takže příšerná knížka, fakt jako sice jsem ji dočetla, ale úplně lituju toho času, co jsem jí věnovala. 2 hvězdičky z 5 a ne. Tak, další, potřebovala jsem se zlepšit náladu, takže Láska a gelato od Jenny Evans Welshové, což je zase YA contemporary, lehoučký, milý, romantický, že jo, nic moc náročného. Tohle je o holce, které zemře matka na rakovinu a její babička jí pošle za otcem do Itálie, protože on tam žije. No a ona teda se musí srovnat s tím, že teďkon bude nějaký čas žít v Itálii, potom se buď může vrátit do Ameriky, nebo jestli se rozhodne tam zůstat, tak tam může zůstat. A samozřejmě tam potká chlapce a dostane do rukou deník matky z té doby, kdy ona tam žila a seznámila se právě s tím otcem. Tudíž se rozhodne putovat po stopách toho, co tam ta matka viděla, aby ona si to taky užila. Tak prostě je to takový to miloučký, lehoučký, fajn. A je fakt, že ta hlavní hrdinka mě ze začátku neskutečně štvala. Ale neskutečně. Protože ona byla přesně takovej ten prostě harant, nevděčnej, který jako ačkoliv jí ty lidi nic neudělali, tak ona je na ně protivná, je na ně hnusná, protože prostě tohle je situace, která jí se nelíbí a i když oni za tu situaci nemůžou, tak prostě ona je za to potrest. No prostě byla fakt na facku. Potom se teda zlepšila v průběhu té knížky, takže ke konci už jako to nebylo tak na zabití, ale pořád mě docela rozčilovala. Ale i tak ten příběh byl fajn, prostě jako přesně co ta knížka ve vás evokuje, to od ní můžete čekat. Takže zase 4 hvězdičky z 5, zlepšení nálady dokonalý. No a pak jsem si řekla, že se tady můžu zase vrhnout na něco trošičku třeba vážnějšího a zkusila jsem, protože mi to spousta lidí už hodněkrát doporučovala, že jako když už jí v knihovně mám, tak bych si ji měla přečíst. Tak jsem zkusila Literární poklesky od Stephena Leacocka, což je sbírka povídek. A já musím říct, že už je to, já nevím, teď jsme někde zhruba v půlce měsíce, takže
dejme tomu 2-3 týdny. A jako já už si z těch povídek skoro nic nepamatuju. Nezanechalo to ve mně absolutně žádnou stopu. Já jsem je sice přečetla, ale nepřišlo mi na nich nic extra zajímavého, zábavného, nepřišlo mi, že by měly nějaký zvláštní pointy. A tím, že já obecně sbírky povídek moc nemusím, právě protože tím, že je to kratičký příběh, tak prostě já se do toho nedokážu tak ponořit, tudíž prostě to pro mě tak jako proplyne a nic z toho pořádně nemám. Tak jako jo, přečetla jsem to, neurazilo to, ale ani to nějak extra nenadchlo, takže 3 hvězdičky z 5 a já myslím, že to můžeme tak nechat být. Potom jsem teda chtěla zase něco trošičku zábavnějšího, takže jsem sáhla po osvědčeném Gardnerovi. Tentokrát tadyhle z toho trojvydání, který vypadá strašně děsivě, ale já jsem z toho četla jenom ten prostřední příběh, protože to je jediný, který ještě nemám přečtený, nebo jsem neměla. A to je případ Bázlivé Bardámy. Já vám ho jakože takhle ukážu, ale jo. Ten teda zabírá ve skutečnosti jenom jenom takovýhle právě ten kus v tom prostředku. Takže případ Bázlivé Bardámy, zase prostě osvědčený Gardner. Tohle byla jedna z těch povedenějších, takže 4 hvězdičky z 5, ale jinak jako k tomu nemám moc co říct, prostě zase, že jo, vražda a takový ty věci, co tak v Gardnerovi většinou bývají. Další knížka je velice zajímavá. A její pohřbený obr od Kazua Ishigura. Já jsem na tohle byla hodně zvědavá, protože nejdřív jsem si říkala, že si zkusím znova přečíst Neopouštěj mě, protože tu knížku vím, že když jsem ji četla prvně mnoho let zpátky, fakt jako Bůh ví, jak je to dlouho, tak se mi neskutečně zarila pod kůži a strašně dlouho tam zůstala a právě ještě do dneška jako vím, že je úžasná. Ale potom jsem si řekla, že přece jenom bych mohla zkusit tu novou a potom teprve se vrátit k té, kterou už znám. Takže Pohřbený obr je příběh dvou vlastně hodně starých manželů, kteří žijou ve středověké Anglii, v takovém tom jako hodně hlubokém středověku. Já myslím, že tady zrovna možná i někde ten rok byl řečený. Možná. A nebo možná taky ne. Proč mi tam nemůžou nikde napsat? Proce, blablabla. Děj románu zasadil do počátku raného středověku, kdy se Británie, kterou dávno opustili Římané, nezadržitelně mění v trosky. Odvojte si z toho. A je to potom, co král Artuš skončil. No nic. Takže tihle dva manželé žijí v maličkaté vesničce a žijí si tam všichni tak jako poklidným životem, všichni se podílejí na tom, aby ta vesnice měla nějakou úrodu, aby se potom mohli podělit a žít zase dál přes zimu a tak. A i tihle z těch naši stařečkové se teda hodně snaží pomáhat, ale jsou už vystrčeni hodně na okraj, a to doslova té vesnice, protože prostě je odsouvají pořád dál a dál. A vlastně začíná to jedním takovým konfliktem, kdy jim zbytek vesnice zakáže mít doma svíčku, protože za prvé to stojí, jako není to jednoduché, že jo, v té době, a za druhé se bojí, že tím, jak jsou staří, takže by zapomněli, nebo prostě jí převrhli, nebo tak, a mohli by vypálit celou vesnici. Což našim stařečkům Axel a Beatrice. A našim stařečkům se nelíbí, hlavně Beatrice tím má problém. A potom vlastně je tam taková další věc, kdy oni si nic moc nepamatujou a není to jenom tím, že jsou staří, ale mají pocit, že nějaká vnější síla je připravuje o vzpomínky. A potom se teda rozhodnou na základě těchto z těch nepříjemných věcí, že by možná mohli vyrazit z té vesnice pryč a jít navštívit svého syna, který bydlí o pár vesnic dál. Takže se vydají na pouť. A my je sledujeme na téhle pouti, sledujeme, jak právě se dostávají někam dál, setkávají se s různýma lidma a postupně zjišťují, že možná přece jenom to zapomínání skutečně není úplně přirozená věc. Zjišťují, co v tom vězí a jak to zastavit. A
Postupně tím pádem taky se víc a víc rozpomínají na svůj život a zjišťují, kdo vlastně jsou, protože jediné, co oni si uvědomují, je, že se hodně milujou a že jsou spolu už spoustu let a že mají syna. To je jediné, co ví, a z toho žijou den za dnem. Takže postupně zjišťují, kdo vlastně byli, z čeho prostě vzešli a tak. A tahle knížka je strašně zajímavá. Strašně mě jako donutila přemýšlet o tom vlastně, jaká je naše identita, na čem se zakládá, jak moc si musíme pamatovat z toho, kdo jsme, aby jsme pořád byli takový, jací jsme. Ale hlavně tahle knížka je neskutečně divná. Protože v téhle době v Británii podle téhle knížky žijou obři a myslím, že snad i nějací trolové a draci. A je to úplně normální záležitost. Prostě nechoďte tady do těch hor, protože tam žije obr a ten vás sežere. A přišli do vesnice, kde právě jeli na záchrannou výpravu, protože obři unesli nějaké vesničany. Ale není to nějak, jakoby, že by to bylo pohádkové, spíš tady to fakt působí, jako že to je prostě normální součást života. Prostě jsou tam obři, prostě jsou. A všichni jsou s tím srozumění a všichni to tak berou. Není to nic zvláštního. A já nevím, prostě tahle knížka byla úžasná. Já jsem si ji tak neskutečně užila. Je fakt, že se četla hodně, hodně pomalu. Že jako fakt se do toho člověk musel tak jako položit a nechat to plynout. A tak jako hezky si to užívat. Ale to, kam se s tou knížkou člověk dostane, je prostě skvělý. Kazuo je fakt magor, ale úžasný magor. 4 hvězdičky z 5, tahle knížka, pokud by vám nevadilo to pomalejší tempo, tak rozhodně, rozhodně vřele doporučuju. Tak a pak jsem chtěla zase něco trošičku jako na odlehčení, takže jsem zkusila Mimo provoz od Adama Chromého. A tohle je o... Jo, už mám zase přesezenou nohu. A tohle je o postarší, řekněme něco přes 50, televizní moderátorce, která přijde o práci právě proto, že televize modernizuje a ona už je ta stará doba, prostě připomíná ty retro věci a to teď momentálně není úplně v módě. Takže se jí zbaví a pošlou jí pryč. No a ona tím pádem poprvé za vlastně celý svůj dospělý život se musí srovnat s tím, že není na obrazovkách televize, není najednou prostě hvězda, ačkoliv ji pořád lidi poznávají a že najednou nemá příjem, takže musí jít na pracák a musí se snažit tak nějak začít fungovat a ona začíná ten příběh jako taková ta prostě dáma na úrovni právě z té staré školy, kdy ona má všechny ty outfity úplně promyšlené, všechny ty kostýmky a šátky a tak. A je taková fakt jako... No a postupně se učí, že není potřeba být pořád jako takhle, že jo, ale že může taky být úplně jako všichni normální obyčejní lidi, že si může dojít do hospody na pivo, že se může zblížit s mužem a že prostě může normálně žít a mít kamarády a nemusí mluvit vždycky jenom spisovně. A mě to neskutečně bavilo, je to fakt hodně takový reálný. Strašně pobavily právě ty scénky, nebo scénky ty chvíle, kdy byla na tom pracáku, jak tam s ní jedná ta úřednice, prostě to mi úplně, to je úplně přesný. No, tahle knížka fakt byla zábavná, byla milovalučka, taková rychle se četla, nenáročná, fakt jako super počtení. Zase 4 hvězdičky z 5. Potom tady ještě chci mluvit o jedné věci, kterou nemám fyzicky, a to proto, že ta knížka ještě nevyšla. Protože jsem maličko spolupracovala s českým autorem Lukášem Vavřečkou a vlastně četla jsem si jednu jeho knížku, kterou teprve chystá a trošku jsem mu ji zkritizovala. Takže ta až vyjde, tak vám dám rozhodně vědět, nicméně teď zatím o tom nechci mluvit nějak to
šířit, kritizovat, dělat recenzi nebo to, protože samozřejmě tohle ještě není finální produkt. Takže až ta knížka vyjde, rozhodně se vám o ní zmíním, ale teď teda jedeme dál, protože další knížka, kterou jsem přečetla, je Věštění z krajky od Brunonie Berryové. A tahle knížka byla zase příšerná. Je to teda, dalo se to čekat, je to úlovek zelených knih, takový zase náhodný. A je to vlastně o ženě, která vyrostla v Salemu a její asi prateta by se to asi dalo brát, protože ona není její babička. Ale taková nějaká postarší příbuzná právě je vyhlášená věštkyně z krajky. No a ona přijíždí do Salemu, protože tahle ta příbuzná Eva je pohřešovaná a protože už je to postarší dáma přes 80 a jako fakt není úplně v pořádku, tak se samozřejmě všichni bojí, že se něco stalo, že se ztratila, zapomněla, jak se dostat domů nebo tak. Takže naše hlavní hrdinka, která, jo, Towner se si říká, a která teda se vrací do toho Salemu, tak musí teda se vrátit do svého starého života, setkat se zase s matkou, s tetou, pátrat po téhle z té pratetě, seznámí se tam zase s nějakými lidmi a ona je v tom městečku docela nechvalně proslulá kvůli nějakým věcem, které se staly, takže se musí vyrovnat i vlastně se svojí minulostí. Tahle knížka byla neskutečně nudně psaná, neskutečně fakt jako úplně... Nehledě na to, že teda mně by se líbil ten aspekt toho právě věštění a tak. Ale tady to bylo fakt jako podaný, takže ta naše hlavní hrdinka tím úplně pohrdá, absolutně tomu nevěří a ačkoliv sama slyší hlas té Evy, tak prostě jako odmítá uznat, že existují duchové a cokoliv dalšího. Takže je to takový jako, že to má být o tom nadpřirozenou, ale zároveň ta hlavní protagonistka, jejíž hlas tam posloucháte celou dobu, to celý jako zesměšuje a prostě snižuje a no prostě mě to nebavilo. Tahle to fakt jako prostě ne, no. Tohle zase další ztráta času, kterou jsem měla úplně nedočítat, já jsem se na to vykašlat, ale dočetla jsem jí a dostane teda 2 hvězdičky z 5 a i to je moc. Takže potom zase něco na odlehčení, jak to tak funguje, že jo. Takže jsem zkusila, protože byl zrovna víkend a věděla jsem, že to nikam neponesu ven, tak jsem zkusila to nejtrapnější, co tady teď momentálně jsem v té knihovně měla nepřečteného. A to je První láska od Jamesa Pedersena a Emily Raymondové. Ještě s takovouhle obálkou, takže fakt jako náctiletý románek hadr. Jo. Tyjo. Jak dlouho už sakra mluvím, že mám takhle přesazenou nohu. No nic. Já ji fakt absolutně necítím. Vtipný. Takže První láska je o dívce, která je slušňačka, ale ze špatné rodiny, její matka je opustila a ona žije s otcem, který je alkoholik. Takže rodinné podmínky naprosto nula, ale ona je taková ta fakt jako slušná, která chodí do školy a má ty skvělý známky a šprtá se a nevynechala by jedinou hodinu. No a my se s ní seznamujeme ve chvíli, kdy se rozhodne jít za školu a zavolat si nebo sejít se svým kamarádem, který už do školy nechodí, a navrhne mu, aby jeli na road trip napříč Amerikou. Kamarád z nějakého důvodu nadšeně souhlasí, takže kamarád se jmenuje Robinson. Takže spolu s Robinsonem teda další den chtějí vyrazit. A ona to má naplánované, má vymyšlenou trasu, co všechno chce vidět a má ušetřené nějaké peníze, takže prostě můžou jet a můžou si užívat. No a začíná to teda tím, že se druhý den sejdou a ukradnou motorku, protože ona chtěla jít s autobusem, ale on se rozhodne, že musí mít vlastní prostě nějaký dopravní prostředek. Takže ukradnou motorku. Jedou někam, tam se podívají, tam tu motorku nechají a ukradnou auto. A tímhle stylem oni teda cestujou. Něco málo zažijou, je to tenoučká knížka, takže to není nějak extra rozepisované, nějaký jako extra zážitky. Ona si hned od začátku láme hlavu s tím, jak mu má říct, že ho miluje, protože ho miluje, ale myslí si, že on jí bere jenom prostě jako kamarádku a potom se samozřejmě ukáže, že on jí taky miluje. Samozřejmě, že jo, prostě to jako musí být. Jediný, teda 2 věci, které mě na tomhle jsem naštvaly, 3 věci,
Dobře, celá tahle knížka mě vlastně štvala, ale nakonec dostala docela vysoký hodnocení. Štvalo mě to, že teda kradli ty dopravní prostředky. Ačkoliv na konci ona se vrátí právě do toho městečka, odkud teda takhle utekla a přizná se k těm krádežím a dostane nějaký ty nucený práce a podmínku a bůh ví co všechno. Takže jako nakonec za to v podstatě zaplatí, ale prostě to není úplně v pořádku a nevím, jestli bych něco takového psala do knížky pro mladé lidi, kteří jako by to mohli považovat za super nápad. Jako předpokládám, že každý ví, že krásce nemá, ale přece jenom je to taky divný. Další věc, která mě štvala, byl právě ten aspekt té lásky, kdy jako je vám to představený, jako že jsou nejlepší kamarádi a jenom to. A vlastně hned na další stránce vám ona řekne, že ho strašně miluje a celou dobu tam po něm vzdychá. Tak jako buď ho strašně miluje a tudíž to je prostě o tom jejich vztahu. A nebo jsou kamarádi a tudíž je to o tom jejich přátelství. A brala bych, kdyby to bylo o tom jejich přátelství a my jsme postupně sledovali ten vývoj toho, jak se do něj zamilovává. Ale ona vám prostě najednou na rovinu řekne, hele, miluju ho a jedeme dál. A nic, že jo, vývoj žádný, prostě najednou je to fakt a hotovo. Tak to mě jako naštvalo. A třetí, co mě naštvalo, je, že tahle knížka se točí kolem právě zase překvapivě, rakoviny. Nakonec se vlastně dozvídáme, že oni dva se seznámili, když se oba léčili z rakoviny a ta rakovina samozřejmě se vrátí a samozřejmě jsou tam zdravotní problémy a samozřejmě tam to strašně dojemné umírání. A prosím pěkně, tohle všechno spolu s tím roadtripem a se vším tímhle s tím na takhle málo stránkách. Takže si dokážete představit, jak úžasně je to propracovaný a jak úžasně je to tam detailní a fakt jako to chytne za srdce. Upřímně, mě bylo úplně jedno, co se s nima stane. Jako bavili mě, to ne, že ne, četlo se to dobře, bylo to fajn, rychle to utíkalo, ale bylo tam tolik věcí, co mě štvaly, že fakt nechápu, proč jsem tomu nakonec dala 4 hvězdičky z 5. Je fakt, že na to, co to je, tenhle žánr a ještě tenhle ten jakoby podžánr, tak je to dobrý. Je to dobře napsaný. To jako ne, že by nebylo. Jenom prostě já už jsem otrávená ze všech z těch trapných klišé a ze všech z těch úplně průhledných věcí v knížkách, takže no, ale 4 hvězdičky z 5. Jako ne, že by to bylo špatný čtení, jenom no, mohlo to být trošku jinak celý. Tak, potom jsem zkusila příručku pravého detektiva od Jedediah Berryho a to je ta jedna nedočtená, protože tohle bylo příšerný a ještě příšernější než ty ostatní příšerný, co jsem tady zatím měla. Tohle je o úředníkovi z nějaké, jak oni tam tomu říkali? Mají příručku, blablabla. Z agentury. Ano, říkají tomu agentura s velkým A. Takže on je úředník z agentury a jeho náplň práce je, že sedí v místnosti spolu s dalšími úředníky a dostává zprávy od detektiva, který mu tam vlastně dává výsledky svého vyšetřování a on je přepisuje a zakládá a dělá z nich ty složky. Takže on je taková prostě ta krysička, která jenom dřepí v té kanceláři, zatímco ten detektiv zažívá dobrodružství. A na začátku tahle z té knížky k němu přijde na ulici cizí člověk a oznámí mu, že se má dostavit do kanceláře o mnoho, mnoho pater výš, kde sedí právě detektivové, protože z něj právě udělali detektiva a ti dělají svoji práci. Není to tam nějak vysvětlené, on si myslí, že je to chyba, takže se rozhodne to napravit a vrátit se zpátky ke své původní práci. A samozřejmě to chyba není, takže se tam rozjíždí vyšetřování, co se stalo s tím detektivem a bůh ví co dalšího. Mě to prostě nebavilo. To, jak to bylo psané, já jsem tomuhle snad nedala ani těch 100 stránek. Prostě tohle bylo fakt úplně mimo. A je to škoda, protože je to z pestré řady, kde teď momentálně koukám, že to mám tak napůl. Že půlka věcí mě fakt bavila a byla skvělá a půlka věcí prostě úplně mimo. Takže příručka pravého detektiva, bohužel jedna z těch špatných. Tak, potom jsem zkusila maličkatou věcičku, jmenuje se Pod vlivem Jupiteru od Garyho D. Schmidta. S takovouhle krásnou obálkou. A tahle věc, já si musím nějak sednout, aby na mě nesvítilo to sluníčko. Tahle věc je o
14-letém klukovi, který, že jo, já mu 14, jo, který už má skoro roční dceru. On vlastně byl zase v pěstounské péči, potom ve škole mu dali nějaké drogy a on pod vlivem těch drog napadl učitelku, takže ho poslali někam, nevím jestli do pasťáku nebo do vězení, každopádně prostě někam na velice špatné místo. A my se s ním setkáváme právě potom, co ho odsud propustili a dostává se k nové pěstounské rodině, která má syna v jeho věku. Žijí na malé farmičce, takže kluci spolu chodí pěšky kolik kilometrů do školy a seznamují se postupně a stávají se přáteli. A vlastně Joseph, což je náš hlavní hrdina, je ze začátku zase hodně uzavřený, hodně si dává na všechno pozor, je takový vyděšený, lekavý, nemluví moc s nikým, neusmívá se, je prostě fakt jako hodně poznamenaný tím, co zatím zažil. Jediné, o čem dokáže mluvit, je jeho dcera Jupiter, se kterou se chce znova setkat, protože její matka, mám pocit, že je mrtvá, asi určitě, a oni vlastně dali tu jeho dcerunku do zase k adopci, prostě do péče, a on by se o ní chtěl starat a chtěl by jí zpátky a chtěl by prostě jí mít u sebe. Takže to je jediné, o čem on ze začátku dokáže vůbec mluvit a my se teda postupně k němu dostáváme blíž, zjišťujeme od toho o něm víc, co zažil, co se stalo a jak vlastně vzniklo to, nebo samozřejmě člověk ví, jak to vzniklo, ale jak je možné, že má ve 14 letech už skoro roční dítě. Tahle knížka je tenoulinka a na těch pár stránkách, co to má, je to tak skvěle rozehrané, tak skvěle se tam poznáte se všema těma hrdinama, že fakt jako mi zůstaly pod kůží ještě dlouho potom, co jsem to dočetla. A mně tohle se strašně se líbilo. Těžko říct, že mě to bavilo, protože za prvý jsem to měla přečtený jako za chviličku a za druhý to, jak ta knížka končí, není úplně jako happy end, takže se mi o tom nechce říkat jako je, tahle mě tak bavila. Ale byla skvělá. Byla skvělá, byla neskutečně zajímavá a hodně mě mrzí, že jsem o ní nic moc jako neslyšela, protože tohle fakt je úžasně napsaný. 5 hvězdiček z 5, jako skvělý. Tak, potom jsem zkusila zase jednu, která měla být osvědčená a nakonec se ukázalo, že nebyla tak úplně skvělá, jak jsem doufala. A to je Anatomie vraždy od Imogen Robertson, což je druhý díl z téhle z té série, kde máme pana Krautera, což je takový, řekněme, neprofesionální anatom amatér, a paní Westermanovou, myslím, která je v podstatě akorát vdaná ženuška. Ale v prvním dílu se náhodou dostali k vraždě a začali ji společně vyšetřovat a ukázalo se, že jim to společně jde. Takže se tady v tom díle s nimi setkáváme zrovna, když jsou přivolaní zase k případu vraždy, aby pomohli s jeho vyšetřováním. Tentokrát teda jsme v Londýně a ne někde na venkově na jejich sídlech. Tahle knížka byla... Já jsem ji četla neskutečně dlouho, což nevím, jestli bylo úplně vinou té knížky nebo toho, že ještě navíc prostě bylo zrovna náročné v práci a tak. Ale hlavně prostě tahle knížka byla vyprávěna ze dvou různých, nebo týkala se dvou různých příběhových linií, které se setkaly až úplně na konci. Máme tam pana Krautera a paní Westermanovou, kteří řeší ty hlavní vraždy. A potom tam máme Jokastu nebo Jokastu, což je chudá žena, která čte starotových karet a přimotá se právě kvůli jednomu čtení k věcem, které jsou úplně mimo její dosah. Tudíž začne tak jako sama vlastní maličkaté vyšetřování a když se dostává pořád hloubš a hloubš a hloubš, tak potom nakonec její to svede dohromady s našimi hlavními hrdiny. Takže většina té knížky je rozdělená právě mezi Jocastu a tyhle ty dva, takže tak my jako přeskakujeme v těch příběhových liních. A já nevím, no, jako tohle to zrovna nebyla jedna z těch lepších, protože hlavní, o čem, nebo kolem čeho se ty vraždy točily, byly špioni v Anglii pro hlavně Francouze a Američany.
A mě tohle fakt nezaujalo. Jako nakonec to bylo dobře rozřešené, nevěděla jsem úplně kdo, kde, koho, jak, proč. A bylo to pěkně rozuzlené, to všechno jo, dobře vymyšlené, dobře vysvětlené. Fakt jako, ona je dobře napsaná, jenom to téma mě prostě tolik nezaujalo. Tím pádem jsem ji četla hodně pomalu, tím pádem jsem si ji tolik neužila a tím pádem dostala jenom 3 hvězdičky z 5. Ne, že by byla špatná, jenom prostě ty další díly z té série mě bavily o něco víc. Takže tak. A poslední je věc, kterou jsem četla znova. A jsou to Spící obři od Sylvian Neuville. A ono, já jsem zjistila, já jsem to vždycky četla jako Sylvian Neuville, ale on je to asi Sylvain a je to chlap. Což jsem absolutně netušila, dokud jsem tu knížku neotevřela a neviděla jsem tam... Dobře, tady ne, ale na Goodreads. Když jsem si ji tam přidávala, tak jsem tam viděla jeho fotku. A on je to jako fakt mužský, což by mě nemělo překvapovat vzhledem k tomu, že tohle je jako sci-fi a tak, ale tak sci-fi můžou psát i ženský, že jo? No, každopádně to jméno mě prostě zmátlo a vždycky jsem si myslela, že je to ženská. Ale Spící obři začínají tím, že vědkyně Rose Franklinová nám vypráví o tom, jak jako malá jela někde lesem a propadla se do jámy, ve které nalezli obrovskou ruku z neznámého kovu, která je na to, jak je obrovská, překvapivě lehká, a panely s neznámým písmem, které sami od sebe září. A ona vlastně se po letech dostala k výzkumnému týmu, který vede, a který má za úkol právě zkoumat tenhle ten nález, tyhle artefakty a zjistit, co to vlastně je a k čemu je to dobré. Oni postupně najdou další díly a zjistí, že teda skládají vlastně něco na způsob obrovského robota a my je sledujeme vlastně ten postup pomocí několika postav. Sledujeme právě Rose, sledujeme, myslím, že se jmenuje Kara, což je důstojnice nebo praporčice nebo něco takového americké armády a je to pilotka helikoptéry a právě s její pomocí vyhledali spoustu částí toho robota. Je tam pan Mitchell, který lítá společně s Karou, je tam, jak se jmenoval ten Francouz? Je tam genetička Alisa, je tam Vincent Couture, což je lingvista, takže toho přizvou, aby zkoumal ten jazyk, který tam je na těch panelech. A my vlastně to sledujeme pomocí hlavně, z většiny jsou to rozhovory s mužem, který nám vlastně není známý. My nevíme, kdo to je, my nevíme, kdo ho tím pověřil, my jenom víme, že on má celé tohle na starosti a že on to prostě vede, zajišťuje finance, zajišťuje plány a všechny prostě lidi a všechno to má vlastně pod palcem on. Takže tohle my víme a čteme interview mezi ním a jednotlivýma postavama, plus občas, ale to je hodně málo, kdy je tam deníkový záznam některé z postav, a nebo třeba je tam článek z novin, je tam jeden záznam z nějakého sledovacího zařízení, takže jakoby z kamery přepis prostě toho záznamu. Ale prostě je to vyprávěné tímhle s tím stylem, což mě hodně baví. Já jsem tuhle knížku už jednou četla a četla. Poslouchala jsem ji jako audioknížku v angličtině, v originálním znění a byla to takzvaná full cast, takže každá ta postava měla svého vlastního herce, který za ní mluvil. A musím říct, že zrovna na tenhle typ knížky se to perfektně hodilo, protože vám to hezky oddělilo ty jednotlivé lidi, ne že by jinak jako jste si je pletli, oni jsou fakt hodně rozdílní. Ale oddělilo je to hodně a fakt jako to pomohlo včlenit se vlastně do toho týmu. Takže my společně s nima nejdřív zkoumáme, co to vlastně našli, jak to můžou využít, k čemu je to dobré. A hlavní otázka, která je napříč tímhle s tím vším, je samozřejmě, kdo to vyrobil a proč. Protože my to nacházíme na zemi, ale je jasné, že to není žádná jako
pozemská věc, kterou by lidi několik tisíc let zpátky, kdy se datují ty vlastně artefakty, že by dokázali vyrobit. Takže očividně nějaká mimozemská technologie a co z toho vyplývá. A tak, tahle knížka je úžasná. To prostě, tahle knížka je skvělá, je úžasná, jakože nečtu moc často sci-fi, tak tohle to bylo fakt super a já prostě to nemůžu dostatečně vynachválit. Ono to utíká, jste úplně napnutí, co se bude dít, jak to bude pokračovat, kam se to posune, to vlastně, co všechno se stane a jaký to má potom vliv zase na další věci vůbec, co se týče politiky jednotlivých zemí, protože samozřejmě hledá to Amerika, ale hledají to napříč celou zeměkoulí, takže samozřejmě musí se dostat i na území jiných států a potom samozřejmě ty jiné státy na to mají taky zájem a tak. No, prostě je to super, je to skvěle promyšlený a já naštěstí mám ještě druhý díl, takže v tomhle budu moct pokračovat velice brzo. Ale třetí díl, pokud vím, v češtině ještě nevyšel, což mě štve. Takže je dost dobře možný, že si ho koupím anglicky, jestli nevyjde dostatečně brzo. No, takže Spící obři, úžasná věc, můžu doporučit jak teda ten český překlad, tak tu původní audioknižku, protože ta je taky skvělá. A dostala ji teda 4 hvězdičky z 5. A to je všech 15 knížek za tenhle ten měsíc. Já myslím, že jsem kecala hodně dlouho, že jsem byla dneska taková zase hodně upovídaná. A tudíž to teďkon rychle, a taky mi dochází baterka, takže to rychle ukončíme. Mě zajímá, jestli jste četli některé z těch knížek, co jste na ně říkali, jestli si přečtete Pod vlivem Jupiteru, nebo třeba právě Spící obry, nebo třeba Mimo provoz, nebo třeba Senzační sestry Turnerovy, protože to jsou ty knížky, které jsem asi chválila nejvíc. A nebo Navždy a věčně, ta byla taky dobrá na to, jako, co jsem od ní čekala, tak fakt jako překvapila hodně příjemně. A co byste si koupili, přečetli, jak se vám to líbilo, jak se máte, co děláte, jak si užíváte léta, který už konečně snad bude v nějakých normálních teplotách a nebudu tady umírat. A prostě tak, no. A teď mi to tady hlásí, že máme měnit baterie.